dočkali se hokejisté i jejich fanoušci. V sobotu 23. září 2023 se totiž v havířovské Gaskontrol aréně hrál první zápas druhé ligy nové sezóny 2023-2024. Domácí AZ měl za soupeře hokejisty z Hodonína a po slavnostním nástupu Abuli Ondřeje Baranka, náměstka primátora, se oba týmy do sebe pustili s vervou. Nicméně v první třetině se hrálo opatrně, ale svižně, minimum šancí na obou stranách bylo. Ovšem diváci, kterých se tentokrát sešlo téměř 1200, gól neviděli. Branky začaly padat až ve druhé třetině, a to do branky hostů. Hned ve druhé minutě poslal Ševčík puk do středního pásma, tady jej převzal David Klimša, nabruslil až před brankáře a nekompromisně ho překonal. 1-0 pro AZ. O pět minut později to bylo už 2-0, když po rychlém protiútoku prosadil Dominik Ficek kotouč přes brankářovy betony. Za tohoto stavu se šlo po druhé do kabin. Ve třetí třetině, ve 44. minutě, to byl David Vosátko, který dal třetí gól. 3-0 pro AZ. V 52. minutě se prosadili také hosté, když Jiří Karafiát překonal Sakra a stanovil konečný výsledek 3-1 pro AZ. V závěru hráli hosté ještě bez brankáře, ale už se na stavu nic nezměnilo. AZ tak vstoupil do nové sezóny vítězně a především dobrým výkonem potěšil všechny své fanoušky.